Ferdinand Julius, svaté říše římské, hrabě z Trojéru, kanovník věrné kapituly olomoucké, muž velmi oblíbený lidem všech stavů, jakož i samotným císařem Františkem I. a vznešenou Marií Terezií, v episkopát byl jednohlasně zvolen 9. prosince léta páně 1745. a do kardinálské hodnosti povýšen 10. dubna léta páně 1747. Za jásotu šlechty, vojska, kléru, měšťanů a prostého lidu nastoupil 27. srpna téhož roku na svůj stolec. K radosti potomků nad strýcovou slavnou poctou nechal zaznamenati synovec Ferdinand hrabě z Trojéru v Brně léta páně 1783. Historických pramenů k vjezdu olomouckých biskupů máme poměrně hodně. Naštěstí je jich hodně, ale na neštěstí se právě pro vjezd olomouckého biskupa Trojera nedochoval žádný, s výjimkou tedy obrazu, který visí za mnou. Dochovaly se popisy a grafické zobrazení a také tisky vjezdu jiných olomouckých biskupů. Bylo zvykem, že v rámci tohoto vjezdu, respektive po něm, byly vydávány tiskem jako taková sebereprezentační vlastně záležitost, která měla reprezentovat onu slavnostní událost. A známe tisky s podrobnými zobrazeními těchto vjezdů například pro biskupa Schrattenbacha nebo biskupa Jakuba Arnošta v Lichtensteinu Kastelkorna. A právě při konfrontaci těchto velice detailních popisů s detailními zobrazeními grafickými. Při jejich konfrontaci s tímto obrazem vjezdu biskupa Trojera se můžeme pokusit o rekonstrukci i tohoto vjezdu, byť k němu máme pouze jeden jediný obrazový pramen. Triumfální světský vjezd do města byl jen jednou částí slavnosti uvedení nového biskupa. Tento rituál zdůrazňoval světský rozměr biskupova postavení, neboť olomoucký biskup byl coby nositel knížecího titulu vlastně prvním aristokratem v zemi, navíc i feudálem z mnoha vazaly. Při intronizaci, tedy slavnostním uvedení biskupa do katedrály, které se konalo následujícího dne, se pak situace obrátila a procesí zdůrazňovalo biskupovu roli duchovní. Ony slavnostní vjezdy olomouckých biskupů do Olomouce, intronizační vjezdy, byly poměrně výjimečné, a to i v rámci evropského kontextu. Existovala totiž poměrně závazná norma, ceremoniální příručka pro biskupy a pro jejich vjezdy, která se spíše snažila připodobnit biskupy nově vcházející do svého úřadu k tomu biblickému příběhu Krista, který vyjíždí do Jeruzaléma na oslici a biskupové tak měli být představeni jako oni pokorní správci svého stáda, jako pastýři ve své diecézi, ale vjezdy olomouckých biskupů byly poněkud jiné, nebo spíše úplně odlišné od této příručky. Naopak nic pokorného v nich nebylo, byla v nich velká světská okázalost, velká pompa a barvitost, členitost a bohaté aranžmá těchto biskupských vjezdů v Olomouci spíše akcentovalo onen světský charakter biskupského úřadu v Olomouci. Biskupové zdejší jako nositelé říšského titulu knížat, tedy spíše své vjezdy koncipovali nebo připomínali jimi spíše vjezdy imperiálních panovníků, císařů, než ony biblické pokorné vjezdy Krista na oslici. Třídenní slavnost převzetí biskupství započala den před olomouckým triumfálním vjezdem v Kroměříži. Tam se biskup ujal svých statků a jeho leníci mu skládali slib. Následujícího dne se vydal do Olomouce a ještě před vjezdem do města přestoupil do slavnostního kočáru. Poté ceremoniář uspořádal průvod, který se skládal jen z biskupova dvora, vazalů a několika pozvaných prelátů. Teprve před branami města, kde byl biskup uvítán městskou radou, se do čela průvodu zařadila měšťanská jízdní garda a na jeho konec představitelé města. Při vjezdu do kateřinské brány byla vypálena první dělostřelecká salva a současně se rozezněly všechny zvony ve městě. Průvod se ubíral přes dolní náměstí směrem na horní náměstí, kolem radnice
a dál Ostružnickou ulicí ke kostelu Panny Marie Sněžné, kde biskupa pozdravil rektor univerzity. Jezdci mezitím pokračovali na biskupské náměstí a tam utvořili špalír, kterým posléze biskupův kočár vjel do rezidence, kde již byli připraveni hudebníci. Den končil velkolepou hostinou pro pozvané preláty, vazaly, členy městské rady a další hosty. Zobrazený průvod otevírají jezdci měšťanské gardy s tasenými kordy v doprovodu trubačů a bubeníka. Za oddílem gardy se nachází několik desítek biskupských zaměstnanců na koních. Významná část průvodu je vyhrazena biskupským manům v kočárech. Následuje kočár s vybranými hosty z řad vysokých církevních úředníků. Za nimi cválají biskupští leníci z rytířského a panského stavu, dále choralisté katedrálního kostela a 6 trubačů s tympanistou. Slavnostní dvojmístný vůz biskupova nejvyššího štolmistra, následovaný družinou pážat, uvádí na scénu kočár s biskupem a 2 zástupci olomoucké kapituly. Průvod zakončují kočáry kanovníků a reprezentantů města, jejichž druhořadé postavení je zdůrazněno i tím, že jejich kočáry jsou taženy jen 4 spřežím. Střed procesí se nachází u sloupu Nejsvětější Trojice. Hlavní protagonista odsud všemu přihlíží z nejkrásnějšího kočáru. Doprovází jej čestná stráž pěších husarů v biskupských barvách, červené a stříbrné. Taková zvláštnost, nebo spíš jedna ze zvláštností tohoto obrazu, který byť vypadá jako velmi precizní, detailní a věrný historický záznam oné události, tak zajímavým způsobem manipuluje s realitou. Totiž v době, kdy byl uváděn biskup Trojer do svého úřadu, tak sloup Nejsvětější Trojice ještě nebyl posvěcen. K tomu došlo až v roce 1754, tedy několik let po tomto aktu slavnostního vjezdu. Nicméně byla to jedna z nejslavnostnějších událostí v rámci Trojerova episkopátu. Sloup totiž byl posvěcen za účasti císařského páru Marie Terezie a Františka Lotrinského. Navíc ten sloup ještě, nebo zobrazení toho sloupu ještě jiným způsobem manipuluje s realitou, protože jak možná je patrné, tak vstup do kaple ve sloupu Nejsvětější Trojice je z opačné strany a setkáváme se tu s poměrně běžnou praxí tehdejších vedutistů nebo malířů takovýchto záběrů topografických, že mírně manipulovali s realitou a ukazovali ta místa nebo ty stavby v takovém diváckém nebo vizuálně nejzajímavějším pohledu. Privilegovaní diváci sledují slávu pohodlně z oken paláců a měšťanských domů. Na náměstí a v přilehlých ulicích se kromě účastníků průvodu nacházejí různorodé skupiny dalších přihlížejících. Někteří z nich, například kavalíři dvořící se dámám, žebráci, děti, prodavači nebo medvědáři, mají výrazně žánrový ráz, zatímco jiní mají spíše symbolický charakter a zastupují místní instituce. Před jezuitským kostelem Panny Marie Sněžné je zhromážděn profesorský sbor místní univerzity, v prostoru před radnicí je nastoupen oddíl měšťanské milice a u sloupu Nejsvětější Trojice sklání hlavy komunita františkánů z nedalekého konventu svatého Bernardína. Proč objednavatel plátna zvolil zobrazení světského vjezdu a nikoli následující intronizace, zatím zůstává tajemstvím. Možná proto, že slavnostní vjezd do města měl daleko větší reprezentační potenciál. V kontrastu s proměnami ve městě a také s novou podobou arcibiskupských vjezdů se plátno stalo i oslavou někdejšího předního postavení olomouckých biskupů v moravské společnosti. To byl možná i jeden z důvodů, proč se obraz nakonec dostal do arcibiskupských sbírek v Kroměříži.